Za rozvojem každé obce jsou investice. Nejinak je tomu i ve Starém Podvorově, kde jsme si o investicích povídali se starostou Ivem Padalíkem. Takže tento rok se roztrhl pytel trochu s dotacemi, takže jsme rádi, protože jsme žádali několikrát o dotace, jednou, dvakrát a na potřetí nám to vyšlo a samozřejmě nám vyšly i některé dotace, které jsme žádali třeba tento rok jako nově. Takže se nám potkalo celkem dost akcí a jedna z těch akcí, která tady jasně probíhá, tak je u nás na Sběrném dvoře, kdy v rámci programu operačního programu životní prostředí jsme vlastně získali dotace jednu vlastně na pořízení nových kompostérů do domácností, takže občanům v podstatě to rozdáváme do domácností. A další věc je, to je stavební zase záležitost, která je tady za náma. Ta se jedná vlastně o výstavu takzvaného reuse centra a to má sloužit právě na potřebné věci, které jsou ještě funkční a dají se znovu použít. Pokud je to zase škoda vyhodit, uskladní se to po nějakou dobu tady a samozřejmě pokud toto nebude další dobu zájem, tak se to teda vyhodí, ale třeba takové funkční kolo, akorát že není moderní, je škoda vyhazovat, vytvářet odpad, když ho může někdo druhý vlastně použít, jo, zcela zdarma. Takže mu to v podstatě vydáme, to samé skříně, spoustu dalších věcí, dneska lidi obnovují nábytek, obnovují všechno a ono, nějaká skříň do dílny je vždycky dobrá. Provoz Reuse centra bude shodný s otvírací dobou sběrného dvora a zaměstnanci budou kontrolovat jak věci, které přivezou občané k dalšímu využití, tak i odvoz. Tato služba bude pro občany zdarma. Ještě k tom kompostérům, ty budou taky vydávány nějak, že si bude člověk muset zažádat nebo si je tady může vyzvednout? My už jsme vlastně, když jsme žádali už před více jak dvěma roky o tuto dotaci, tak jsme získávali jako od občanů zpětnou vazbu, jako poptávali jsme, kolik lidí o to má zájem. O to jsme navýšili dalších asi o dalších 100% jako navrh, že mají k dispozici ostatní lidi, kteří třeba zapomněli nebo něco. Máme více jak polovinu už vlastně rozdaných a teďka budeme vlastně ještě to distribuovat mezi ostatní, kteří o to eventuálně mají zájem. Takže zájem o to je, nějaké ještě tady máme, takže určitě asi vyhlásíme, že nám ještě nějaký zbývají, takže ještě mají občané možnost si vzít nějaký ten kompostér do té domácnosti. Je to bezplatně po dobu 5 let a po 5 letech to přechází do jejich vlastnictví podle dotačního programu. Ta stavba toho Reuse centra vychází asi 1 700 000 a ty kompostéry vyšly asi nějaký 1 200 000. Jako samozřejmě je to dotační, takže máme 90%, dostaneme zpět vlastně z prostředků životního prostředí, ministerstva životního prostředí. Díky zvyšující se dopravě je důležité myslet v obci i na bezpečnost chodců. Ne vždy se podaří dotačně takovou akci zaštítit, ale v Podvorově se to podařilo. Bo teďka už se nám rozjíždí dnešním dnem vlastně stavba, výstavba chodníků podél komunikace místní a tam bude část i odstavného parkovacího stání v jedné části. Součástí toho bude i veřejné osvětlení, už teda letkové, takže se snažíme ne teďka naraz všechno obnovovat v letkách, ale vždycky je nějaká stavba, tak tu stavbu, pokud už děláme novou a má to nějaký svůj význam a logiku, tak vlastně zakomponujeme do toho i tu veřejné osvětlení. Samozřejmě to veřejné osvětlení není dotačních prostředků, je to dotační prostředku je pouze ten chodník, ani to odstavné parkovací stání. A jsme vlastně rádi, že se nám podařilo obdržet vůbec tu dotaci, protože toto nepodporuje ani Státní fond dopravní infrastruktury, protože to místní komunikace a nepodporuje to ani bezbariérové přístupy, protože nemáme s čím propojit ty jednotlivé jakoby, budovy. Tady už vlastně je konec obce. Takže se nám podařilo za pomocí právě místní akční skupiny Jižní Slovácko, vlastně z Horodní, na čeho jsme členi, aspoň 50% získat na výstavbu těch samotných chodníků jako uznatelné náklady. Jinak celková ta investice bude asi zase kolem 5 milionů. Další velkou investicí ve Starém Podvorově je postupná rekonstrukce základní školy. Probíhá tady rekonstrukce kompletně elektroinstalace, protože tady elektroinstalace byla od roku 70 zhruba. Dneska ta technika všechno potřebuje nějaké napájení, všechno to a ta rekonstrukce po tolika letech je nezbytně nutná. Počítá se samozřejmě už s instalací nějakých interaktivních tabulí, spoustu dalších prvků, co tady budou, kde tady, já nevím, rozhlas vlastně jako takový přesný čas, spoustu dalších vymožeností, stmívání ve třídě automatické a takové věci podle intenzity osvětlení. Takže jsme rádi, že ve výběrovém řízení v podstatě vyšla z toho konkurzu vlastně firma Veozolní Bojanovice, což je tady vlastně nejblíž a chlapi to vlastně mají udělat během, já nevím, měsíce a půl, což teda jako na to, že máme dneska nějakého 19.7., tak jako už pokročili jako za tu dobu hodně. Takže pevně věříme, že do toho termínu to stihnou. Předcházející projekt byl výměna zdroje vytápění, to jsme absolvovali před 2 lety. Taky dotačního, kdy ze starých kotle, které byly přes 20 let, se vyměnili za nové kondenzační, takže
tam ta rotace byla se vyšší 1 200 000, nebyla sice tak procentuálně hodnocená jak tady toto, ale zase aspoň jsme udělali kus práce, co se týká modernizace vůbec všeho a úspor. Hlavně jsou důležité dneska v dnešní době úspory, jak energie jako takové elektrické, tak samozřejmě plynu a všeobecné. Samozřejmě počítáme tady i s takovou výhledově s fotovoltaikou, takže i nějaký v projektu jsou nějaké komponenty, nějaké propojení, aby potom nás to nepřekvapilo, když bude nějaká další podpora fotovoltaiky, tak aby jsme na to byli připraveni. Celková investice je vlastně něco přes 5 milionů, je tam asi 85% dotace, podle toho samozřejmě ještě, jaké tam jsou uznatelné, neuznatelné náklady, takže myslím si, jako, že je to ze strany vůbec ministerstva, bylo to ministerstvo pro místní rozvoj, žádali jsme o dotaci ještě pro jistotu z ministerstva financí. Dobře jsme to tak udělali, protože tam jsme byli neúspěšní, tam byla vyčerpaná ta alokace veškerá, takže se to podařilo z toho ministerstva pro místní rozvoj. Při investicích nezapomínají v Podvorově ani na ty nejmenší. Dvakrát jsme žádali, dvakrát jsme byli neúspěšní a po třetí to vyšlo. Vlastně tu dotaci jsme obdrželi na podzim, rozhodli jsme se to realizovat až na jaro, protože proč na podzim jsou i počasí takové různorodé, tak aby to bylo všechno kvalitně udělané, tak jsme to radši odložili na jaro a na jaře vlastně hned, jak mi slezl sníh, tak jsme realizovali všechny tady ty herní prvky, takže bych mohl říct, že teďka už na Podvorově máme, co se týká těch dětských hříš, jakoby pokryto. Samozřejmě ještě jsou informace o tom, že by teda mohly být nějaké workoutové hřiště, což samozřejmě bude zase běh na dlouhou trať, ale nebude to teďka, že si řekneme, že ho uděláme, ale je to zase tak počítejme rok až dva roky, než vůbec to nějakým způsobem se dá posunout a pokud to bude podporovaný, tak zkusíme něco vymyslet. Jsou tady nějaké prolezačky, nějaké houpačky, je to samozřejmě na obci ještě na dalších dvou místech, jedno je u základní školy, ubytovky jsme udělali jako pěknou pyramidu, plus ještě nějaké další věci a potom v areálu za školou Hodovém je tam nějaká skluzavka s takovou lezeckou stěnou pro ty děti. V té škole jsme rádi, když se to tam podařilo vlastně udělat, kdy opravdu děcka, když jdou ze školy, tak zahodí kabele. Tam je to, řekl, nejvíc využívané těma školníma dětma. Takže učitelky říkají taky, že místo toho, aby letěli dom, tak jsou ještě v té škole a hrajou se tam vlastně na těch skluzavkách a na tady tímto. No. Ještě uvažuji, že by se tam mohli dát nějakou tu lezeckou stěnu, něco takového, protože ono ty děcka potřebuje pohyb.